10. a 11. května se v tenisovém areálu u koupaliště uskutečnil okresní přebor jednotlivců v kategorii dorostu. Ve finálové dvouhře chlapců porazil Ivan Štofl Jaroslava Lukeše 2-6, 6-2, 7-5. Oba hráči hrají za Kaučuk Kralupy. Ve finálové čtyřhře porazila dvojice Štofl Lukeš dvojici Švejnoha Huska 7-5, 7-6. Ve finále děvčat zvítězila Vendula Purmanová hrající v červené sukni za Kaučuk Kralupy nad Terezou Volianskou z SK Mělník v poměru 6-1, 6-0. Ve finálové čtyřhře zvítězili Kralupačka Purmanová s Mrzenovou z Nenatovic nad Hlininou a Volianskou z SK Mělník 6-1, 6-2. Celkově se přeboru zúčastnilo 17 chlapců a 8 děvčat z Kralup, Mělníka a Neratovic.